bytě. Mé tělo ovývá neurčitá zima. V dohledu očí je kytara a stůl plný nádobí. Zdy jsou plné krajkových obrazů a mou postel hlídá slavněný medvěd. Ještě mám v paměti tvoje obětí a noční cestu vlakem. Touhu zase přijet a vypít si kafe s tebou o samotě. Ještě na chvíli se zachumlám do deky v myšlenkách nad tím podivným snem. Moji duševní izolaci od všeho, čemu jsem dávno přestal věřit. Naděje však neumírá nikdy, nikdy. A přesto, když dopisuju tyto řádky, jedná se o vyhaslé vzpomínky. Mé nitro se obaluje smutkem, na něž jsem zapomněl. Znamená to snad, že jsem v tobě něco cítil? Samozřejmě, že cítil. Nenáhodou jsem u sebe tu malou žárovčičku, kterou si mi dala v tom předraženém jazzovém klubu. Snad nepatřím k něm zlým mužům, o nich se zmiňuješ ve svých básních. Sám ještě trefíš k mým rozbitým dveřím a polivíš mě na ústa. Vím, že se tak stane, ačkoliv budeš vypadat jinak a já budu o mnoho let starší. Nad silným steplavým vínem v námořnické skoro uniformě se tomu možná jednou zasmějeme. Za ruku na kolenou se předem omlouvám, jsem už takový.